Tak Peťa Indruch je tady předsedu zahrádkářů, vinařů v Polešovicách. Peťo, této akci, co bys mě řekl? Máte tady žehnání, vy jen to pokolikáte. No tak, tento ročník je letos 13. už. Není to teda úplně tak zavedené nebo tak staré, jak když náš velice známý Košt vína velikonoční, který už víc jak 70 letý, ale i tak jako si myslím, že je to mezi lidmi oblíbené, tady to žehnání mladému vínu a že se tady zas i letos sejde dost lidí. Kolik tady míváte vzorku? Tak vzorku tady bývá těch 70 až 80. No a ještě teda takové představení, kolik tady je vinařů v Polešovicách? No tak takových těch oficiálních, kteří se tím živí, tak těch profesionálů je tady tak těch 6-7. Jinak takových těch malovinařů, kteří to dělají jako hobby, je tady tak počítám těch 50-70 určitě v Polešovicích. No je to vinařská oblast, má název? No tak město Polešovice spadá pod vinařskou oblast Slovácko. No to je tady na rozhraní Hodonínska a Uherskohradiska Polešovice skoro, že? No my jsme tady rozhraní Bzenecko-Uherské Hradiště. No a k tomuto velikonočnímu koštu, který bude příští rok, to už určitě víš, také termín, Petre? Samozřejmě, náš tradiční velikonoční košt bývá vždycky na velikonoční neděli. Na velikonoční nedělu začíná se v 10, nebo v kolik? Začíná se už 9 ráno. V 9, já jsem ano. Se trošku minul, také jsem tady byl, je tady velký zájem vždycky, když někdo bude chcet dojet do Polešovic, doporučuješ nějaké ubytování, je tady možnost? Tady v Polešovicích buď penzion u Vaďuru, nebo vinařství u Kostela, jináč okolní obce, Ořechov nebo Nedakonice. A na jaké vínka se mají utěšit návštěvníci, když dojedu? No samozřejmě u nás v Polešovicích jsou vždycky jenom ty nejlepší a prostě výborné vína. Dobré, děkuju.